Tohle je Tarzan, dámy a pánové. Krásnej, malej, chlupatej pejsánek, ale on je oheň, je to oheň, podívejte na tu figuru. On teda, dámy a pánové, on nemá rád temperamenty, takže, ale on si to s tou figurou může dovolit. Má rád pejsky, kočičky, papoušky, ježečky, všechny možný, ale on je, vy byste to do něj neřekli, on je zmrzlík. On je opravdový zmrzlík, je moje zima, on má rád teplej domov. Řekli byste, že patří do džungle, ale on hledá domov, dámy a pánové, on hledá domov.